Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o vysokých cenách elektřiny, plynu, potravin, o vysokých nákladech studentů, u ochrany spotřebitele o phishingových útocích, či desatero o změně dodavatele energie, a pak samozřejmě klasické rubriky Dvojí metr, kde se budu věnovat aktivistům. A jako obvykle, boj s dezinformacemi a ona oblíbená příručka. Dneska kapitola Analýza dopadů. Jaký je záměr šíření dezinformací, jaké dezinformační techniky se využívají, jaké jsou pozorovatelné dopady, kdo z toho má prospěch, pro koho je to naopak nevýhodné. No a pak je tady taková tabulka, kde se dozvíme nebo si máme vyplnit, to je i pro, zejména pro státní organizace, ovlivňuje dezinformace schopnost vaší organizace dělat svou práci, ovlivňuje dezinformace osoby, které jsou závislé na vašich službách, či představuje dezinformace závažné riziko pro širokou veřejnost. Jaké jsou dosahy informací, dezinformací, pardon, malý zájem, nebo v sociální bublině, nebo je to trending takzvaně, méně významná zpráva, či titulní zpráva. No a pak ta, já to takhle přelítávám už jako docela rychle, eh, aby jsme se v tom zbytečně nezabředli. No a pak jsou tady ty dezinformace dělené na, eh, které mají vliv. Vysoký, střední, nízký, vysoký dezinformace mají potenciál ovlivnit například národní bezpečnost a je velmi pravděpodobné, že se z nich stane titulní strana. Vyžadují okamžitou pozornost a postoupení na vyšší úrovně. Střední dezinformace mají potenciál negativně ovlivnit svěřenou oblast, pověst celého úseku nebo určitou významnou zainteresovanou skupinu a získali značnou popularitu online. Vyžadují reakce. Mě ten slovník trochu e, připomíná e, slovník před rokem 89. Nízký vliv, dezinformace mají potenciál ovlivnit atmosféru debaty a šíří se pouze v omezeném rozsahu. Debata by se měla standardním způsobem sledovat, ale není nezbytné žádoucí zakročit. Tak, tolik ve slušnosti kapitola Analýza dopadů. Když se podíváte, tak mám tady hned pro vás připravený článek, jak dezinformace analyzovaly například výroční zpráva Bezpečnostního centra evropských hodnot. To je taková jedna. Skupina, která to sleduje, a ta říká, že dezinformace se staly politickým nástrojem třeba na svolání demonstrací. Tak tady to máme černé na bílém. To znamená, v zásadě ta nálepka jakákoliv pro, protivládní demonstrace je vlastně nebo byla do posud svolána na základě dezinformací. Takže ve vzduchu je neustále ten můj dotaz. Existuje tady někdo, kdo by mohl svolat protivládní demonstrace, které jsou normálně legitimní, aniž by chytil nějakou nálepku. A když už se všechny vyčerpají, tak ta nálepka je populista a nebo šíření dezinformací. Uvidíme, jestli vůbec na to někdy dostanu odpověď. My jdeme dál. Ceny elektřiny a plynu. Tak doufám, že toto nebude považováno za dezinformace, protože to jsou fakta. Když se podíváte na tu tabulku tak v cenách elektřiny, kde u nás to v průměru stojí 305 euro za megawatt hodinu, tak jsme na čtvrtém místě za Dánskem, Belgií a Německem. Nicméně přepočtu na kupní sílu, na naše příjmy, tak jsme nejdražší. U cenách plynu jsme opět na čtvrtém místě za Švédskem, Dánskem a Nizozemím. 101 euro za megawatt hodinu a zase při přepočtu jsme nejdražší. Takže to jsou Fakta, my na to upozorňujeme celý poslední rok. Když se podíváte na potraviny, tady zase jsem si pro vás připravil článek z novinek, tak u nás jsou ty potraviny dražší než ve všech okolních zemích. Takže to, že lidé chodí si kupovat třeba šunku, která je skoro, dvakrát dražší skoro. V Polsku se dá sehnat 100 gramů za 20 korun, v Ostravě za 32 až 34 korun, tak to asi překvapivé není, ale v tom článku najdete, že už je to levnější i v Rakousku. A vím od kamarádů, že jezdí i do Německa nakupovat. A říkám, a to je při tom přepočtu, Kdyby kdybychom to brali skutečně na kupní sílu, na naše mzdy, na naše platy, tak ten rozdíl je ještě větší. No, a tím se dostáváme k dalšímu tématu, a to jsou návrhy vlády, které, které mají za cíl ušetřit. Předtím to byly seniori a valorizace důchodů. Nižší valorizace důchodů než slibovaná nebo, nebo než ta, která byla ze zákona. Tentokrát se vláda zaměřila na studenty. Takže studenti už teďka mají vyšší nájmy na, na kolejích, vláda jim zrušila slevy na jízdném, a teď? Jak vidíte v tom textu, se chystá, je to v návrhu zdanit stipendia a sebrat slevu na daních. Dokonce se uvažuje do budoucna, že by se na veřejných vysokých školách mohlo zavést školné. Takže on to směřuje i na studenty. No a já mám tady pro vás další tabulku, další čísla, aby to nebyly ty dezinformace. A z nich vyplývá, že u nás studenti pardon, už dnes pracují v době studia nejvíce ze všech zemí. To je hned ten první sloupeček. Mám tady pro vás druhý graf, který se právě zabývá těmi náklady v době studia, které jsou rozdělené na ubytování, jídlo a cestovné. A tam jsme opět, jako Česká republika, na tom nejhůř, to znamená nejdražší. To znamená studenti dneska. Při studiu, při studiu pracují, často ne všichni, ale nejvíce v tom srovnání, a mají ten život v době studia jeden z nejdražších. I přesto jim vláda ještě chce tu situaci zhoršit. Opět nejsou to dezinformace, jsou to fakta, jsou to čísla, můžete si to ověřit. Takže shrnutí této první rubriky, cena elektřiny a plynu. Po přepočtu nejdražší, ceny potravin jedny z nejdražších, život studenta patří mezi ty nejdražší v Evropské unii. No a my můžeme v klidu nebo v neklidu spíš jít do druhé kapitoly ochrana spotřebitele. A je tu pro vás slibované desatero při změně dodavatele energie, které vypracoval energetický regulační úřad. Tak jdeme postupně. První bod. Nespěchejte. Přesně tak, nechysáte se k jednorázové koupy něčeho, ale k nějakému závazku, který trvá několik měsíců i několik let. Když na vás někdo bude tlačit, že je potřeba to udělat rychle, tak na to pozor. To už je neklamný znak vyvíjení tlaku na něco, abyste to bez bezmyšlenkovitě a bez přečtení podepsali. Tak, ptejte se, s kým jednáte. Kromě samotných dodavatelů energie vás mohou oslovit i tzv. zprostředkovatelé, kteří to pouze e, přeprodávají. Takže vy, e, zvlášť když vám někdo zazvoní nebo něco, tak po nich chtějte e, vědět e, základní informace, pro koho dělají, jestli jsou v registru ERU energetického regulačního úřadu. Buďte v tomhle tom velmi, e, velmi obezřetní. Prověřujte. Prověřujte si, s kým opravdu jednáte, v tomhle si dejte na část, klidně si vemte od těch lidí dokumenty a všechno si prověřte na internetu, nebo zavolejte na Eru, protože to se vždycky vyplatí. Nikdy se nevyplatí to hned podepsat. Jo, to skutečně není cílem. Pečlivě čtěte, a to pozor, nejenom smlouvy, lidé často nečtou ani smlouvu, ale i ty další věci, které jsou na to navázané, které často nedostanete. Od toho zprostředkovatele. To jsou třeba různé obchodní podmínky a, pod, a podobně. Že vy se tím podpisem vlastně jakoby zavazujete k tomu, že jste převzali všechny dokumenty. Nejenom tu samotnou smlouvu, která může být jenom na jednu stránku. Dívejte se i do ceníků, porovnávejte to a tak dále. Já vím, že to jsou občas hraběcí rady, že člověk, já taky mám problém číst všechny ty, ty malinký písmenka a podobně ale v tomto případě se to opravdu, opravdu vyplatí si na to udělat trochu čas. Ceník. Ceník se může také změnit. Ceníková cena v průběhu té smlouvy se různě vyvíjí. Vy se musíte podívat, jestli tam máte zafixovanou tu cenu, garantovanou tu cenu, jak je to všechno v té smlouvě. Tak bych řekl, nadizajnované. Výpověď můžete i dostat. Pozor, fixace ceny není totéž, co smlouva na dobu určitou. Vy můžete mít smlouvu na dobu určitou, ale to neznamená, že máte fixaci ceny té komodity na tu dobu. Takže všechno je potřeba si zkontrolovat. Smlouva na dobu určitou tu musíte dodržet, smlouvu na dobu neurčitou můžete kdykoliv vypovědět. To asi, to asi víte. Pozor na spoty, spotové obchody. Tam já u těch spotových tarifů to bych doporučil opravdu jenom fančmekrům, kteří se v tom vyznají a orientují a vědí, jaká je cena aktuální v té chvíli na trhu a sledují to. Hlídejte si pokuty i odměny. Ano, to je taková docela závažná kapitola, kterou lidé přehlížejí, že často jsou tam pokuty za, za něco, co ten klient nedodrží nebo že udělá předčasnou nějakou výpověď, není s něčím spokojen, předčasně to ukončí a tak dále a tak dále. Nerozumíte něčemu, ptejte se. To já říkám od začátku, to je úplně základní pravidlo. Když si nejste jistý, tak zavolejte buď na toho dodavatele energie, na toho nového, anebo na Eru. Nikdy neuděláte chybu. Je to furt lepší, než zběsile něco podepsat schovávejte si smlouvy, to je taková základní, zásadní věc a všechny dokumenty. Všechno byste měli mít někde pečlivě seřazené, abyste to potom našli a nebyli závislí na tom zprostředkovateli, který vám potom někdy třeba pošle kopy v momentě, kdy se na to jako vykašlete. To mě přijde, to jsou úplně základní věci, ono to zní banálně, ale ti lidé to bohužel nedodržují. Tak, to je první věc. Druhá, informace ze Solusu, což je negativní registr klientských informací za první kvartál letošního roku. Takže v tom registru klesl počet osob, kteří mají po na 417 tisíc občanů, což je o 6 tisíc méně a dohromady to je 4,8 dospělé populace, což je nejníže od toho momentu, kdy to Solus sleduje. Tady přesně potom uvidíte takovou infografiku, z které je patené, že ve všech krajích došlo k poklesu. To znamená, lidé zatím splácí svoje závazky a ty posplatnosti postupně klesají, což je v této chvíli dobrá zpráva. Uvidíme, jestli se to bude držet i nadále, protože situace ekonomická se zhoršuje. Poslední informace z Okruhu ochrany spotřebitele. Je tady nový e, phishingový útok, e, který jsem zaznamenal. Bylo to v médiích. Tady opět článek z novinek. Falešné SMS zprávy nebyly tentokrát pod lavičkou ani banky, ani pojišťovny, ale T-Mobileu. Takže se to tvářilo zase úplně jinak a útočníci se tam e, jakoby vydávali pomocí smyšleného požadavku že jsou T-Mobile a chtěli, jakoby nějakou výměnu telefonního čísla nebo, nebo, něco takového, aktualizace vašeho účtu a chtěli z, z klientů vylákat osobní údaje. Takže na tohle to pozor, T-Mobile to eh, o tom informoval, všude, kde, kde, mohl. Já využívám této příležitosti, aby vás předtím varoval. Je úplně jedno, jestli jste pod lavičkou banky nebo v tom případě t mobileu Prostě když, přijdou, když přijde nějaká podezřelá SMS nebo mail a chce to po vás nějaký osobní údaj, nedej bože vstup do, do bankovnictví, něco ověřit, něco jakoby nově, nově si tam nadefinovat, tak se do toho nepouštět. To je lepší do té banky zavolat, nebo zavolat v tomto případě do t Mobile, a tam lehce zjistíte, že oni tímhle způsobem nekomunikují. A já to říkám celou dobu. Takže velmi opatrně. Zase, vypadá to banálně, že se na to nikdo nenachytá. Evidentně ano, proto se ty phishingové útoky opakují. Tak, a my jdeme dál. Politickou hyperkorektnost tentokrát začnu tím, že vám sdělím, že líčení je údajně sexistické. Povinné líčení pro letušky je sexistické, rozhodl úřad a napařil aerolinkám pokutu. Španělská nízkonákladová aerolinka Welling dostala pokutu za dvojitý standard odívání personálu. Zatímco po stevardech na pomůžích společnost vyžaduje pouze čistý upravený vzlet, Letušky se musely líčit a nosit boty s podpadkem vysokým 5 až 7 cm. Podle katalánských úřadů je to sexistické. Tak, dopravce slíbil, že se polepší, sice dostal pokutu 30 tisíc, ale on to dá dohromady. Zlepší to, na příště už se letušky nebudou muset líčit, takže to nechá na nich, předpokládám, a nebudou nosit podpadky. No a u těch podpadků, tam mě to přijde celkem logické, protože chodit s těma podpadkama teda v letadle asi není žádná jako lábuž. Ale u toho líčení mi přijde, že to přirozeně patří k ženám. Nechal bych to jako svobodně, a se ty ženy rozhodnou. Jenom teda nevím potom, jakým způsobem to, kdo bude hodnotit v momentě, když 99% těch letušek se rozhodne dál malovat. Protože se oni třeba malují i v soukromém životě, nejenom když jdou do práce. A to jedno procento se tak nerozhodne, takže tady může být jako nový spor, že to, že to znevýhodňuje ty, které se nechtějí líčit. Jo? Takže na to se docela těším. Já bych to vždycky nechal na nich. Jo? Tady se zase podle mě z toho dělá zbytečně kauza, ale uvidíme, jak se to, jak se to bude vyvíjet. No a mám tady pro vás poslední díl představování genderů nových, identit a pohlaví. Tentokrát jsme v pořadí 61 až 72 a tím vlastně tohleto téma ukončíme. Jdeme na to. 61. Gender flow, plynulé pohlaví mezi nekonečnými pocity. Gender fluid, osoba s neomezeným počtem pohlaví. Vidíte, pohlaví, a přitom oni říkají, jako, že to je gender, tak to se člověk v tom ztrácí, nebo je to možná nepřesný překlad. Gender, flu, gender Fuse, synonymum blue, Blur Gender. Gender Flux, kombinace A Gender a Gender Fluid. Tak teď už se v tom ztrácím, protože některé ty názvy kombinují ty gendery předchozí. To bychom museli pak udělat z toho nějaký jako diagram. Gender puk, nebo pek, Osoba vzdorují, vzdoruje genderovým normám. Tak to už je po druhé, co si myslím, že, ten, že by to tady vůbec nemělo vlastně být v tom případě, když vzdoruje. Eh, gender queer. Toto pohlaví vyznačuje nedostatek výběru pohlaví. Osoba si nemůže vybrat. Tak když si nemůže vybrat, tak nevím, proč je tady zaznamenána, ale dobře. 67. Gender which, Toto pohlaví vyjadřuje myšlenku na jedno pohlaví, ovšem osoba stále o něm není stoprocentně přesvědčena. Girlflux, nebo Girlflux, převážně ženské pohlaví s kolicající intenzitou ženských identit. Hellgender, pohlaví jeho šmysl je nastavená na pozitivitu a mír. Mirrorgender, pohlaví se mění na základě osob v okolí, aby vyhovovalo každému kolem. Každému kolem, Kolem toho člověka. Dobře, 71. Omnigender, pocit a zažití všech pohlaví. Teď si všech pohlaví, všech dvou, všech tří, nebo všech těch 71 zbylých, nevím. Transgender, to známe, tedy dost často používaný termín, z muže na ženu, či naopak, změnu do, doprovází různé transformace, operace. Tak, 72. Máme to za sebou. A my budeme moci se věnovat u politické hyperkorektnosti zase něčemu jinému. A teďka jdeme na podrubriku dvojí metr. A jak jsem slíbil, v podrubrice dvojí metr se budu věnovat takzvaným, takzvaným aktivistům. A proč je to dvojí metr? No protože my je nenazýváme pravými jmény. Proč jim neříkáme radikálové, extrémisti, šílenci, když uvidíte, co oni všechno dělají, já vám to teďka za chvilku řeknu. Proč jsou to aktivisté? To za mě je dvojí metr, protože zase ti, co vlastně jakoby nejsou s tím hlavním proudem, nebo já bych řekl módním proudem, to není hlavní proud z hlediska počtu, ale je to módní proud, tak aktivisté nejsou. Jo? Tak to nejsou aktivisté. A tak jsou to právě radikálové třeba, nebo extremisti. Ale v tomto případě se permanentně o nich mluví jako o aktivistech, i přesto, že oni znepříjemňují život všem ostatním, blokují, ničí a tak dále. Takže pojďme nepokračovat v tom dvojím metru a pojďme je nazývat pravými jmény. A já mám tady pro vás takový rychlý výčet za minulý týden. Jedna věc, jednou věcí si pomohu, to je trošičku staršího data, kde se tady aktivisté v úvozovkách přilepili k drahým autům na pařížském autosalonu. Čímž je zničili, vidíte ten obrázek. Tak a teďka pojďme v rychlém sledu z minulého týdne. Aktivisté opět přilepeni v Německu, v Berlíně, kde je mu museli Odvést až díky tomu, až díky zbíječkám. Takže oni zablokovali dálnici a vlastně zbíječky jim pomohly, aby se vůbec odtrhli od té země. Jestli jste viděli ty záběry, tak měli na ruce kus toho asfaltu neuvěřitelné. Aktivisté v minulém týdnu se přesunuli i k nám a v Brně vypustili pneumatiky u SUV aut. Takže už není to zatím lepení, ale už je to vypouštění pneumatik. Někde jsem četl, že vypustil někomu i pneumatiky, i u elektroaut. A všem těm řidičům, kteří vypustili ty pneumatiky, tak tam nechali nějaký leták. A v tom letáku, který jsem si našel v tom textu, je, že pro ně je nebezpečí i to elektroauto. Takže oni nebojují proti autům se spalovacími motory, jak by mohlo to vypadat, ale oni bojují proti autům obecně, principiálně. Takže ani elektroauta už nejsou to pravé ořechové. Takže SUV v Brně. E, a teď poslední aktivisté bojují i proti vodním elektrárnám. To je tady ten poslední obrázek. Němečtí zelení kritizují přehrady, prý uvolňuje, uvolňují metan. Takže my bojujeme, nebo oni bojují proti uhlí, proti atomu, proti jaderným elektrárnám, samozřejmě proti plynu z Ruska a v této chvíli vadí už i vodní elektrárny. Tak se jako těším, kdy začnou vadit i ty větrné, že to hyzdí přírodu a krásný výhled do krajiny. Takže pak už jsem zvědav, co bude následovat poté. Za mě tohle je šílenství. Tohle není ten aktivismus, ten aktivní občan který se nespokojí s volbami a za čtyři roky, že jsou další volby. A v té mezifázi chce něco udělat. A to opravdu není to, že zničím obraz, zničím auto, přilepím se k silnici, vypustím pneumatiky, anebo budu kritizovat i ty alternativní zdroje elektřiny, energie, výroby energie. Takže pojďme je nazývat pravými jmény, nepokračovat ve dvoji metru, Extrémisté, radikálové, šílenci. Ne všichni, ale ty příklady, které jsem vám tady uvedl, tam nepochybně spadají. A my jdeme do poslední části našeho videa. A zajímavý komentář ze sociálních sítí krásně navazuje na předchozí takzvané aktivisty. Posuďte sami, ten tweet opravdu stojí za to. Johan Bartoš. O klimaaktivistech by většinová společnost měla začít přemýšlet jako o přírodní síle, závorce uměrně sílící s klimatickou změnou, která prostě existuje a nedá se zastavit. Vaše komentáře je nijak nepřesvědčí a budou protestovat dál a víc, dokud nedojde ke splnění jejich požadavků. Jinými slovy, my s tím musíme počítat, oni se budou dále lepit, dál poškozovat cizí majetek, ohrožovat zdraví dokud jim ta společnost většinová nevíde vstříc. No a aby ten Johan Bartoš u toho nezůstal, tak to potom ještě rozkošatil a to také stojí za to. V jistém bodě to pro vás začne být tak nepříjemné pro nás, jako pro ten zbytek, že vám <coughs> nezbyde, než souhlasit s tím, aby bylo po jejich. Až jsem se z toho úplně zakuckal. Stejně jako, jako, to bylo s právem žen volit, právem zaměstnanců na 8 hodinový pracovní den nebo s rovnoprávností černochů v Americe. <coughs> Vidíte to? To znamená, my jim prostě budeme muset jednou ustoupit těm pár lidem do pár desítkám takzvaných aktivistů, já říkám radikálové nebo extremisti, protože nechci všechny aktivisty házet do jednoho pytle. No, <coughs> Až mi z toho fakt jako zaskočil, to je neuvěřitelné, že opravdu takhle se to dneska jakoby bere, že, že my to prostě musíme vzít v potaz a nakonec jim ustoupit. Za mě nepřijatelné. No a protože dneska to bylo docela rychle, tak se s vámi rozloučím takovým jedním e, příběhem, by se dalo, dalo nazvat vtípkem, který jsem opět od vás dostal mailem. E, podobnost se současnou dobou je čistě náhodná, respektive to nechám na vás. Pro syna do školy jsem napsal, jak to chodilo za to táče, ale nevím, jestli dostane jedničku od paní profesorky. Za prvé, musíte si dávat pozor na jazyk, aby vás nevyhodili z práce. Za druhé, o zemi rozhodují někde v cizině. Za třetí, novináři sdělují jen jeden názor. Za čtvrté, funguje cenzura, za páté, občas chybí léky, potraviny, věci na trhu. Za šesté, bourají se památníky a dělají nové. Za sedmé, fungují udavači, kteří jsou chváleni vládou. A za osmé, prezident je komunista. Tak, to mně přijde docela zajímavé a trefné. Každý ať si v tom najde, co potřebuje. A než se s vámi úplně rozloučím, tak jenom chci upoutat vaši pozornost na takový bonusový díl který jsem sestavil z nepovedených záběrů za poslední rok. Najdete ho na mém YouTube kanále, má asi 3 minuty, tak jestli se chcete pobavit a vidět, že to tady opravdu člověk nezvládne na první pokus a někdy se splete, tak máte příležitost, je to bonusový díl. Jinak se s vámi loučím, přeju vám, ať vám ten krátký týden i rychleji uteče a opět za týden na shledanou. Mějte se moc hezky.